Město Sokolov řeší problém toulavých psů smlouvou s panem Hrbáčkem z útulku v Milířích u Rovné. Ten zajišťuje jejich odchyt a umístění. V nedávné době požádal město o zvýšení příspěvku na provoz, což zastupitelstvo města zamítlo. Provozovatel psího útulku se rozhodl městu smlouvu vypovědět a to nyní řeší, co bude dál. V podstatě nám zajišťoval tu veškerou péči kolem těch odchycených psů, nicméně v okamžiku, když pan Hrbáček smlouvu vypověděl, tak jsme museli honem rychle hledat další řešení. Těch možností tady u nás příliš není, takže jsme se obrátili na jediné město v naší blízkosti, které má útulek pro psy, a to je Cheb. Podle Čáslavy se s chebským útulkem dohodli na solidní smlouvě, kdy budou platit za umístění jednoho psa 2,5 tisíce korun. Problém je doprava, která celý systém finančně zatíží. Opatření je podle informací z města jen dočasné. Bude nutné připravit se na možnost, zda neprovozovat vlastní útulek. My jsme zatím nevzdali ještě tu možnost se nějakým způsobem domluvit s panem Hrbáčkem. Probíhají nějaká jednání, dali jsme určitou nabídku. Takže tahle možnost tady je pořád otevřená. Samozřejmě, že se nabízejí další možnosti domluvit se s ostatními obcemi, domluvit se s krajem a vybudovat tady něco jako městský útulek pro psy, ale to je otevřená otázka, protože to není vůbec snadné a je to finančně značně náročné. Sokolov ročně hledá umístění pro zhruba 100 toulavých psů. Chebský útulek má v současné době kapacitu pro 25 psů. Sokolov podle vedení hodlá spolupracovat i s jinými útulky v kraji.